Ukrajina je velmi silná na míči, mají tam dobrý individuality, což se prostě potvrdilo a v tomhle tom nás Ukrajina přehrávala, takže byli výborní na balonu a podle mě podobný zápas nebo nás čeká zítra, takže Rusko má velmi kvalitní tým, což potvrdili, teďko mají s Tureckem a nečeká nás jednoduché, přijde plný stadion, což si myslím zase, že je dobře a bude asi podobný projev něco jak s Ukrajinou, takže my si musíme dobře na to připravit a podat lepší výkon než s Ukrajinou. Tak takhle obrovský stadion a jestli bude fakt vyprodáno ty 40 tisíc, tak atmosféra asi bude úžasná. Nebude to sice jakoby asi pro nás, ale i tak zahrát si už jenom na takovémhle stadionu, i když je to přátelák, bude jakoby radost. Je to silný mužstvo teďka, daří se jim prostě, mají to sehraný, na tom mistrovství jsme to všichni viděli, ale tady říkali, nebo už i my, že to bude prostřídaný, že tam nebudou jakoby všichni ty asi jakoby hvězdy, když to řeknu, toho ruského týmu, takže uvidíme, v jaký sestavě nastoupí, ale samozřejmě, že to bude, pro nás bude výzva.